Já bych rád pozdravil všechny občany naší obce v této složité době, kterou prožíváme, a využil nabídky regionální televize Jih, abych jako i ostatní starostové sdělil v této době občanům nějaké důležité informace, případně se s nimi podělil o to, jak tuto dobu všichni zde prožíváme. Jsem rád za to, že občané naší obce se chovají zodpovědně, že poslouchají nařízení vlády České republiky, že dodržují to, co jim doporučuje obecní úřad. Jsem velmi rád za aktivitu vás, občanů. Milí občané, děkuji vám za to, že jste všichni tak spontánně reagovali na všechna vyhlášení a nařízení, že se spontánně mnozí reagovali na to a začali jste doma šít pro sebe a pro sebe spoluobčany roušky. Že vzájemně v této době si takto umíme pomáhat a že nás spojuje ten společný zájem být spolu, ochránit se a tuto dobu zvládnout s co nejmenšími ztrátami. Pokud hovořím o ztrátách, tak samozřejmě hovořím o ztrátách finančních, které mnohé z nás postihnou, především podnikatele. Hovořím o ztrátách kulturních, které postihnou také nás a naše návštěvníky, protože jsou zrušeny veškeré kulturní akce. Co se týče našeho obecního úřadu, tak obecní úřad je uzavřený pro veřejnost. Co se týče takového toho běžného fungování v naší obci, tak samozřejmě dochází k výrazným omezením, to znamená třeba byli jsme zvyklí na svoz velkoobjemových odpadů, na otevřenou stodolu, kam se můžou ukládat odpady, která byla minulou sobotu zrušena. A nevíme, jak to bude v té příští sobotě, pravděpodobně nějaký režim nastavíme, abychom občanům umožnili odpady vyvážet nebo odpady odkládat. Obecní úřad učinil výzvu, několikrát opakoval občanům naší obce, proto aby pokud vědí o někom, kdo v obci je potřebný a potřebuje pomoc, tak zajedno, aby se podívali kolem sebe na svoje sousedy, jestli mají vedle sebe nějakého staršího seniora. Obecní úřad vyzval občany a zveřejnil telefonní čísla jak na kancelář obecního úřadu, tak na mne jako na starostu. Vážení občané, neváhejte. V případě, že budete potřebovat pomoc nebo budete vědět o někom, kdo tuto pomoc potřebuje, nasměrujte ho na adresu obecního úřadu a my jsme připraveni všem v těchto chvílích pomoci. Ta omezení, která v současné době vnímáme, tak jsou vlastně tak, že chodíme po obci v tom omezeném čase a nosíme roušky. Nezhromažďujeme se. Není to zase až tak strašné. Dá se to vydržet. Také víme, že to bude mít svůj konec, což je velmi dobře. Není potřeba podléhat panice, ale je potřeba, abychom byli si sobě vzájemně zodpovědní. To je cesta pro to, abychom, a ukazuje se to jako správná cesta, že omezení pohybu osob přináší právě ta pozitiva v tom, že ta čísla nenarůstají tak drasticky, jak jsme třeba toho svědky jinde ve světě. Nicméně, ta situace, která je dnes, tak si přejeme, aby se nestala horší, aby se nevygradovala někam dál. Pokud by k tomu ovšem přece jenom došlo, jsem rád i za to, že jsme zaznamenali aktivitu občanů v naší obci směrem k našim seniorům nebo potřebným. To znamená, pokud by se situace zhoršila, víme o tom, že zde máme připravené dobrovolníky a ochotníky, kteří rádi pomohou občanům naší obce tuto situaci zvládnout. A i za to bych všem rád velmi poděkoval.